běžně. Horste! Můžeš to komentovat? Přátelé, stát se klasickým youtuberem je hrozně jednoduchý. Začíná točit nějaký debilní video s nějakým debilním oblekem. To znamená, vezmu si malý brejle, jo, který jsou malý dámský, jo. Vezmu si takhle. Vezmete si pánev, jo, pánev, klasická pánev na sporák, jo. To se hráte na sporák, jo. Vezmete nějakou věc, která je špatná, jo. Babice říká, když nemáte limetku, dáte citron, my máme limetku, že my dáme limetku, jo. Jasný, limetka vložíme na pánev, jo, dáme 2, protože to je více než málo. Použijeme stupkovou koření, stupka, to je král, vole, všeho vaření, jo, my ho máme rádi, takže dáme stupku, ale my použijeme pepř, jo, takže použijeme pepř na... Ale neměl jsi pocit pod tím zapálit? Ne, to se dělá na sucho, takhle jenom jako že jakoby v pánvi, jo, důležité je to při té pokličku, jo, to je důležité. Vodnice, ano, musíme dát vodnici. Jo, limetka rozhodně patří zakápnout. Když říká zakápnout, ale to se, jako ono to je dvojsmyslné, zakápnout, ano, zakápneme od pokličku trošku, jo. Limetka, pepř, zakapá. Ano, necháme to jakoby dusit, ale nedusíme to, protože to se nehodí. Jo, zakápnout, ano. Ještě. A kameraman taky může, jo, to je jasný. Takže jo, máte tu limetku, jo, prostě lehcí, jako přehodíme, no jo, prostě jasný, jako správný kuchař, ne, to správný kuchař to dělá, jo, takhle prostě, jo, vemou a přehodí palačinka, jo, neupadne, ta byla navíc, jo, zabíčkovat, takže, klasika italské kuchyně je červené víno, takže trošku zalejeme červeným vínem, jo, to je jasný, jo. Dobrý to dost, dobrý to. Hovězí, dáme rozhodně hovězí maso, jo, to tady jako vidíme, to je imitace hovězího masa. Beef. Limetka, dobrý, máme, vaříme, dobrý. Co dál, co se tady použije kuchyni, výborně. Kukuřice to sem nehodí samozřejmě, to je jasný, takže to nechceme. Flambuj! To taky umíme, ale ano, budeme flambovat, to je jasný, máme oheň, jo, fire, hoří, flambujeme, jo. To chce oheň, jo, tak tady dáme oheň, jo, flambujeme. Jiný dvoukolák, jak bych řekl, borec, jo, jiný dvoukolák, flambujeme výborně, jo. Přehodíme, co dál? Jo, limetka vidíte, už se zmnoží, můžeme přikývat, jo. Dobrý, co dál? Brýle, vyčistit, jo, dobrý, vyčistit. Co máme dál? Co dáme dál? Co máte dál v kuchyni? Druhý brejle, ano, můžeme použít druhý brejle. To je podle úrovně flambování, jo. Flambujeme hodně, musíme dát sluneční brejle, protože to strašně pálí, jo. Jasný, jo. To je normální vize a flambování, jo. To je jasný. Samozřejmě, ano, flambujeme. Dusí se nám na té elektrické troubě, ano. Máme králík ještě dobrý, flambujeme dál, ano. Vrátíme brejle, flambujeme, ano. To stačí.